Letní scéna Michalovické Putny opět ožila. Tentokrát pozvání přijala kapela Plavci, přivezla známé hity a připravila standardní repertoár. Naši pamětníci a i diváci, kteří chodí na naše koncerty, si rádi poslechnou ty, řekl bych, jak bych to nazval? Evergreeny. Evergreeny téhle kapely, protože ta už existuje 52 let. No, je to na mě vidět samozřejmě. Přivezli jsme něco, co je, řekl bych, co vyplňuje i ten repertoár dávný jako Plavců nebo Rangers, a Irena má svoje nějaké solo věci, a co mě ze všeho nejvíc baví, jsou duety s ní, protože tam člověk musí se hodně snažit, aby jí stačil. Že jo? To je pravda a já to jenom doplním, že třeba některým tím starším písničkám i jsme se pokusili ušít takový trošku novej kabát, protože zase jsou to jiný hlasy, že jo, je to trošku jiný obsazení a je to určitě zajímavý nejenom pro nás, ale věříme, že se to bude i líbit posluchačům. Zájemce o tento koncert neodradilo ani nevyzpytatelné počasí. Na Putnu jich přišlo asi 200. V kapele jsou i zajímavé novinky. Novinek je spousta a nic z toho se nedá prozradit. My jsme se teďka dohodli s Irenou, jestli se ještě stačíme do smrti vzít, ale to nevím, jestli to dopadne. Je to fofr. Jednalo se samozřejmě o žert. Irena Budweiserová je už mnoho let šťastně zadaná. Tady Honzik správně připomněl, že vlastně i tenhle koncert patří do takové série trošku takových těch oslav jeho, protože skutečně ta sedmdesátka ho potkala ho v plné energii. No spíš jsem potkal já sedmdesátku. Takže vlastně má u toho určitě i my máme takový jako pocit slavnostní. To, že to ještě slavnostní. A věříme, že ho budou mít diváci a posluchači i po koncertě, ten slavnostní pocit, že se to vydaří. Roman Klesa, První Boleslavská.